Stanice Praha Smíchov. K nástupišti číslo 3 přijel osobní vlak číslo 9962 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 18 hodin 35 minut, který dále pokračuje ve směru Břevnice. Pravidelný odjezd v 18 hodin 38 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. K nástupišti číslo 2 přijede rychlík číslo 773 Berounka linky R16 společnosti České dráhy ze směru Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 18 hodin 38 minut, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 18 společnosti České dráhy ve směru Praha hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov a Zlín střed. Pravidelný odjezd v 18 hodin 46 minut. Stanice Praha Smíchov. K nástupišti číslo 2 přijel rychlík číslo 773 Berounka linky R16 společnosti České dráhy ze směru Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 18 hodin 38 minut, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 18 hodin 38 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na nástupišti číslo 1 nastupujte do rychlíku číslo 991 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ve směru Praha hlavní nádraží, Havlíčkův Brod a Brno Královo pole. Pravidelný odjezd 18 hodin 50 minut. Na nástupišti číslo 2 nastupujte do rychlíku číslo 897 Zlínský expres linky R18 společnosti České dráhy ve směru Praha hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov a Zlín střed. Pravidelný odjezd v 18 hodin 46 minut. Stanice Praha Smíchov. K nástupišti číslo 3 přijel osobní vlak číslo 19 969 linky S6 společnosti České dráhy ze směru Vnučice zastávka. Pravidelný příjezd v 18 hodin 41 minutu. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Na nástupišti číslo 3 nastupujte do osobního vlaku číslo 19 922 linky S6 společnosti České dráhy ve směru Rudná u Prahy a Beroun. Pravidelný odjezd v 18 hodin 46 minut. Na nástupišti číslo 2 nastupujte do rychlíku číslo 897 Zlínský expres linky R18 společnosti České dráhy ve směru Praha hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov a Zlín střed. Pravidelný odjezd v 18 hodin 46 minut. Na nástupišti číslo 1 nastupujte do rychlíku číslo 991 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ve směru Praha hlavní nádraží, Havlíčkův Brod a Brno Královo pole. Pravidelný odjezd v 18 hodin 50 minut. Na nástupišti číslo 2 ukončete nástup do rychlíku číslo 897 Zlínský expres linky R18 společnosti České dráhy ve směru Praha hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží,
Olomouc hlavní nádraží, Přerov a Zlín střed. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 3 ukončete nástup do osobního vlaku číslo 19922 linky S6 společnosti České dráhy ve směru Rudná u Prahy a Beroun. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na nástupišti číslo 1 nastupujte do rychlíku číslo 991 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ve směru Praha hlavní nádraží, Havlíčkův Brod a Brno Královo pole. Pravidelný odjezd v 18 hodin 50 minut. Vážení cestující, na nástupišti číslo 1 ukončete nástup do rychlíku číslo 991 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ve směru Praha hlavní nádraží, Havlíčkův Brod a Brno Královo pole. Vlak je připraven k odjezdu. K nástupišti číslo 3 přijede vlak Intercity číslo 504 Pendolino linky X6 společnosti České dráhy ze směru Ostrava hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 18 hodin 51 minutu, který dále pokračuje ve směru Plzeň hlavní nádraží a Cheb. Pravidelný odjezd v 18 hodin 53 minuty. K nástupišti číslo 2 přijede osobní vlak číslo 9961 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Břevnice. Pravidelný příjezd v 18 hodin 54 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 18 hodin 56 minut. Stanice Praha Smíchov. K nástupišti číslo 3 přijel vlak Intercity číslo 504 Pendolino linky X6 společnosti České dráhy ze směru Ostrava hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 18 hodin 51 minutu, který dále pokračuje ve směru Cheb. Pravidelný odjezd v 18 hodin 53 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Praha Smíchov. K nástupišti číslo 2 přijel osobní vlak číslo 9961 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Břevnice. Pravidelný příjezd 18 hodin 54 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 18 hodin 56 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. K nástupišti číslo 3 přijede osobní vlak číslo 8862 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Český Brod. Pravidelný příjezd 18 hodin 56 minut, který dále pokračuje ve směru Karlštejn a Beroun. Pravidelný odjezd v 18 hodin 58 minut. Stanice Praha Smíchov. K nástupišti číslo 3 přijel osobní vlak číslo 8862 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Český Brod. Pravidelný příjezd v 18 hodin 56 minut, který dále pokračuje ve směru Beroun. Pravidelný odjezd v 18 hodin 58 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice
Praha Smíchov. K nástupišti číslo 1 přijel rychlík číslo 978 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Brno Královo pole. Pravidelný příjezd v 19 hodin 1 minutu. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte.